Druhý titul, jak za sebou, jak si ho užíváš teďka bezprostředně? Tak já myslím, že je vidět, že si to užíváme všichni, ale teďkon si to budeme moc užít víc, než vlastně po zápase s Plzní, protože nás čeká volno, tak za to budeme moc trošku vzít. No. Čekali jste na to vlastně o nějaký 2 měsíce díl, jaký to bylo čekat, vědět, že jste první, ale že nevíte, jestli se ta sezóna dohraje, jestli skončíte na prvním místě? Tak bylo to těžký, protože z začátku si podle mě nikdo z nás neuměl představit, že by se hrálo bez lidí, nakonec jsme byli rádi za to, že se dalo aspoň hrát, i když to bylo složitý a i dneska to bylo prostě zvláštní, takovýhle zápas si zaslouží plný tribuny a je to obrovská škoda. No. Opět jste končili sezónu derby se Spartou, opět neporažení, vlastně naposledy Slávě prohrála někdy v březnu roku 2016, jsme přes 4 roky neporažení. Jak speciální je tenhle ten zápas, i když víte, že už ten titul máte de facto v kapse? Derby bude vždycky speciální, ať to postavení v té tabulce je jakýkoliv. Tak ten zápas, já si myslím, že i kdyby to byl přátelák, tak prostě to bude daleko víc vyhecovaný než zbytek těch zápasů v té lize, takže tenhle zápas je pro nás vždycky strašně důležitý a jen tak dál, aby nám to vydrželo. No.